můžete. Tak. Proč to Takže, jenom, jestli se smím paní Máha, my jsme se vás, to Pepino, my jsme se vás sem pozvali, Má zakroužkovaný oko. abychom o vás víc poznali. Takže, první otázka. Za prvé, jak vaše křestné jméno? Denisa? Za druhé, vaše rodinný příjmení? Králišová. Za osmítnačka oblíbeného auta? Asi Bugatti Veyron. Ano. Za deváté, no, nejlepší barva? Růžovo černá. Nejlepší tě, koupil Růžovo černá. Za desáté, vaše jméno na Facebooku? Den Mezerača. Za jedenácté, váš kluk, přítel? Daniel Šeplavý. Za 12. Kam chodíte do školy Ozoš Kravecká. a do jaké třídy? 6A. Ano, a teď nám prosím ukažte vaše oblíbené věci. Ano, takže to je, budeme ho koukat. Mám ráda zvířata, ještěrky. Ještěrka moje. Je to ještěrka, jo. To je ještěrka. Mám potom šanoukaný podobný. Potom mám ráda jakože kosmetik, tak jsem si vzala prostě, ráda sebe peču, tak jsem si vzala můj nejoblíbenější krém, který mám asi 5. Potom mám tohle, co je? Nic. Potom mám tohle, takže mám ráda ptáky. Mohla bych se vás zeptat, a jak velký ptáky? Tak jako přiměřeně. Pokud to mám ráda gumičkování, pokud to vidíte. Jo, vidíš. A potom mám ráda, počkejte. Oh. Na vlásku. Je to od Alberta. Ano. A potom mám ráda můj nej seriál Violeta. Vidíte, mám knížku. Tak. Tak jak Potom bylo, ještě něco chci ještě ukázat, ale... prosím, já dodám, jak bylo řečeno, Denisa Rálišová